Zdravím vás u dalšího videa, lomeno Let's Play z hry Subnautica. Jak tak vidíte, tak jsem tady ve vodě, pod vodou, s vodou. Tak bude samozřejmě konečně postavit hej tu věc. Ještě počítačový čip potřebujeme, ještě dva vzorky plochého korále a dva vzorky plochého korále. Ty mám tady, tak, takže takhle máme z tohohle počítačový čip a můžeme to rovnou dát třeba sem. Je tady stejně vlastně jako vůbec nic s tím dělat nebudeme. Ještě můžeme tu monitorovací místnost, no to je potřeba 5 titánů a velká kapacita. Světní vole live, tak teď budeme mít 225, což je úplně nejvíc, co můžeme mít, jo, budeme mít vlastně dvakrát tolik, skoro, velká monitorovací místnost, tu musíme dát někde, musíme dát na první místo jako sem, takže jdeme na druhou stranu asi, no, co jsme vlastně, takže vlastně my máme už všechno, jo, takhle bioreaktor máme, všechno máme, tady taky všechno máme. Ještě jednu věc, co udělám, tak se teda opravíme. Si opravíme mýho bobika. Potopen na mořské dno, počkejte. Ale můžeme tady to prostě, no to je daleko. Tak a tady už se dostáváme do tej sám mrtvej zóny, ty vole. Tu řezačku si dám tady na pětku. A tím mám po ruce. Pardon. Omlouvám se. Tady to brát nebudeme. Oxygen efficiency decreased. Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. Mám vyvolat celý lítum. Nabíječka článek. Ale ne, to nechci. Ale tady je ten mimozemský ventilátor. Ten si ta ventilace do toho, do jednoho z akvárií, který tady vlastně, no možná to je jako jediný, ale to je jedno. Což bude Leviathan, já nevím, jak se přesně jmenuje, ale vím, že to je takový šáša, který vlastně tam má svoje děcka a čekáš, uděláte enzym, zachráníte tuhle planetu a ok, ale můžeme asi radši už plavat na ostrov. Stejně tam můžeme počkat, no je teď jedno, vole. A po cestě vememe ten zahraný modul 12, no. Ok, já vám to trošku pauznul, ale já začínám něco slyšet a dostávám se tady už poblíž zahranýho modulu číslo 12. Jo, a tady už to je poblíž těch zmrt. Ale víte co? Já si to uložím. Tak, dobrý. První věc, co chci udělat, tak oskenovat tady to. Keř hlavkovníku. Dobrý. Jdeme periáčko. Tak je to, jo, tady je. Tady trošku. To je zajímavé, ty vole. Píč. Volcanic activity, ne nefá. Čiže tady nahoru. Čiju. Leviathan je obří věc v překladu, takže jakoby je to Leviathan asi, no. A plave už jako poblíž mě, takže já už radši. Já už plavu radši do prdele, tady odtud. Cyclops strojovna. Tak. Ok, tady takovýhle konstrukční plány, vole, tady ty věci tady budou. Jo, ty jeský kraby tady jsou taky, ale v trošku jiné podobě. Jo, a píč. Debile, jsem se posral. Protože myslím, že je nahoře tady deska. Sulbaru taky teda, ano, tady je. A tady to musíme trošku seběhnout, takže. Jo, tady je rozmrdaná. Fragment, tak a tady. Tady budu všechno skenovat, protože ono vám to postupně bude něco říkat. Tak tady dáme desku. A tady už můžeme teda projít. Tady jsme vevnitř. Unknown.
Ej, on to vák rychle tohle, ty jo. Jo, tady je výtah, čumte, jo? Do toho vlezu. Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section. Tak. Tady je takovýhle přístav, tady jsem několikrát, když jsem hrával, tak jsem tady se Cyclopsem, což je ta velká ponorka, tak jsem tady s ní vždycky zaparkoval. A tady potřebujeme druhou destičku, tady potřebujeme už myslím modrou, jako takovouhle, vole, oni jsou tři, myslím. Tady potřebujeme, ne, tak ještě tady tu. Dobrý, jdeme dovnitř. Okej. Okay. Tady si to uložím teda. Tady je... Já to teda nejdřív oskenu. A tady se rozvíjíte docela dost, jo. Jak právě, že už půlka věcí je, jakože, vidíte? Infikováno. No a když si teď sundáme rukavice, tak... A tak my ještě to nemáme na sobě. Ale... To je jedno. 69 metrů pod vodou. Broadcasting a message. Translation reads: Warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet is under quarantine. Jo, to znamená, že teď jsme infikovaní a teď se prostě z téhle planety nedostaneme, dokud se neuzdravíme. No a teďka vlastně už tady můžeme jenom těch 10 minut dávkovat, takže jakoby... Vole, já jsem si až teď všiml, že vy přes tu sunbeam dorazí za a nemáte... Tam máte webku, vole. A tak to máte trošku vole jinak, no. Vole, vidíte úplný hovno. Vem, udělám vlastně to samý, jenom trošku jinak, takže takhle. Spokojený, spokojený. OK, máme poslední minutu a půl do toho, než se to tady začne zahajovat. Survivor, we see you. Man, I don't know how you held out down there. We broke an atmosphere, and we're descending towards the landing site. Is that a building down there? What do you mean you can't identify it? Hold on. No turning back now. Positions, everyone. Touching down in 10, 9, 8. It's coming from the building? Change course. Set thrusters to full. No. Tohle byla naše záchrana. To bylo vlastně všechno, na co jsem tady... To bylo reálně celý, na co jsem tady čekal 20 minut, jo. Takže jo, jestli se vám tato video líbilo, jestli ho zanechte like, zanechte odběr, udělejte nevím co, jo. A já se s vámi loučím u dalšího videa, takže se mějte a zatím čau čau.